Co pak chce moje vnučka? Chce zmrzlinu. Takový recept znám, je to hračka. Aby měla zmrzlina správnou konzistenci, musí se jemně nasekat na kousky. To je snadný. Babička, my to taky dokážeme. Tak. Je to snadný. Hele, dávej pozor, mladá dámo. A nerozhazuj jídlo kolem sebe. Okay. Tak to dopadá, když se práce umou amatéři. Ne, to není dobrý. Udělám ji podle mého originálního receptu. Okay. Mléko se smetanou na nerovnou plochu. Nakrájíme jakékoliv čerstvé ovoce. Já mám jahody. A dáme do mléčného základu. Teď můžeme všechno pěkně rozkrájet. Až mota stuhne, můžeme ji nakrájet a srolat do ruliček. Jo, to může taky udělat. Krájíme a rolujeme, o nic nejde. Teď to dám do kelímku a ozdobím. Přidám šlehačku. Vypadá to nějak smutně. Ozdobím to barevnými skytlskami. Ještě tam dám trubičky a sušenky Oreo. Babička teď taky nakrájí zmrzlinu na kousky. Awesome. A já ji poliju jahodovým šedopem. Babičku, děláš to špatně. Ale ten syrup bych taky mohla použít. A taky tam dám hrybo-medvídky. A taky nějaké ovoce. Jahody a pak borůvky. A posypu to barevným posypem. Tadám! Perfektní! Awesome. To je hrozné podání. Tady Jane, dívej se a uč se. Já na zmrzlinu nastrouhám trochu citronové kůry. Kyslá chuť citronu se skvěle hodí ke sladké zmrzlině. A z citronu se dá udělat neobvyklá dekorace. To koukáš, co? Teď přidám trochu ledu, aby zmrzlina dále vydržela. A k servírování, jako v těch nejlepších restauracích, použiju suchý led. Dodám trochu kouře a dám na to pokličku. Voilà! Tak to se jí povedlo, co? Je to nádherné. Takové podání jsme ještě nikdy neviděli. Jo, babičina zmrzlina vypadá tak hezky. A kolik toho má v kelímku sestra? Podívejme se ale, která zmrzlina bude malé Glorie chutnat nejvíc. Chci tohle. Páni, to je jahoda se šlehačkou. To je fakt výborný. Wow, to je ale dým. Co pak to je? Páni, toho jsem chtěla. To je hodně dýmu, fuj. Je to kyselé. Tohle vypadá divně. A ani mi to nechutná. No. Vybírám si tohle. Hurá, to je moje. Já věděla, že bude chutnat, sestro. Let's go. Babičko, Glorie prosí o jídlo. Chci lízátko. Tohle to barevný na špejli. All right. Jo, tohle. Aha. Babička dělávala pořád. Musíme uvařit karamel. Vezmeme tady cukr a přidáme ho do vody. A teď to musíme neustále míchat. Ty znáš taky recept, Emo? Ty po mně opakuješ. Pořád se hádají. Dobrá, není to tak složité. Cukr a voda. Dáme to do jednoho kastrolu a mícháme. Tak, to bude paráda. Awesome. Před nalitím karamelu do forem musíme zkontrolovat jeho teplotu. Jinak by mohl prasknout. Teplota je perfektní. Můžeme zalévat do formiček. A taky do toho dám kapku barviček. Glory, chce barevné lízátko, ne? Ano, babičko, dívej se a uč se. No jo, Glory chla barevné lízátko. A já mám přírodní barvivo. Babičko, ty máš takovou sílu? Ale to není všechno, co babička může. Teď to hezky naliju do formiček. A než ten karamel stuhne, dám tam tyčinky. Karamel stuhl a můžeme se skládat lízátko. Páni, to je ale umění. Stočím karamel do jednoho tenkého provázku. A teď ho stočím do velkého lízátka.
Tak. Super. Mám to fakt pěkný. Ty jo. Páni, to je smrad. Jako by se něco pálilo. To je můj karamel. Ne, je spálený. Vnučka, ty jsi takový neplecha. Co mám dělat? No, já taky umím modelovat. Moje sestra tady má Play-Doh modelínu. Udělám tyhle malé párečky a stočím je do tenkého provázku, jako to udělala Emma. Udělám taky duhové lízátko, i když nepoživatelné, ale to nevadí, za to bude krásné. To mi docela jde. Tak. Skvělý. Všechno je hotové. Co pak si vybereš, Glorie? Babičiny lízátka? Zázrak z modelín od tvé sestry? Nebo mega lízátka od všech kuchaře? Chci? Tohle? Vypadá normálně. Jakou má zvláštní chuť? Ochutnám tohle. To je divný. Voní to jako moje modelína. Ochutnám to. To je moje modelína. Kdo si bez dovolení vzal moje Play-Doh? To je krása. Je tak sladké a krásné. Vybírám si tohle. Hurá, to jsem udělala já. A teď chci jíst brambůrky. Jo, to není těžké jídlo. Všichni jsou z toho nadšené. Zvládnou to levou zadní. Tak, a teď nakrájím brambory na tenké plátky. Hej, já něco takového nemám. Čím mám teda nakrájet? Musím si na to něco najít. Co? Jo, našel jsem to. Můj speciální kráječ. To je noční můra. Proč? Podívejte se, krásné plátky se z nich vyklubaly. Ne, Jane. To je vám krásné brambůrky. Podívejte se na tento stroj, který jsem si objednala. Můžu s tím krájet brambory na spirálky. Dám je na špejly a tohle se z nich povedlo. Báječný, co? No jo. Babička je udělala starým způsobem. Brambůrky osmažím na pánvi. Chtěla brambůrky a ne hranolky. A já udělal se spirálky ve friťáku. Friťáku? To udělám taky. Konečně je vše hotové. Zbývá jen pěkně naservírovat. S paprikou a solí. Babička už je má taky hotové. A já navrhuji na ně nalít více kečupu. Já je jenom osolím. Tady, vnučko, papej. Babičiny brambůrky tak krásně voní. Ségřiny taky vypadají pěkně. Ale tyhle brambůrky jsou prostě nádherné. Jaký mám začít? Co to je? To je hodně kečupu. Ty musela dělat Jane. Ona miluje kečup. Dá se to jíst. Co to je? Smažené brambory? Fuj, to jsem vůbec nechtěla. Wow, tyhle jsou skvělé. A chutnají úžasně. Vynikající. Vybírám si je. Jo, vyhrála jsem. V prvním kole chci perníčka. Doufám, že mi uděláte radost. Žádný problém. Profesor Bob to hnedka udělá. To jo, profesor. Já jsem to ten pravý profesionál. Profesore, mohl by se podat sklenici medu? Děkuji. Musím dát do hrnce a nasypu k němu trochu cukru. Máslo by taky neuškodilo. A hlavně nezapomenout na vejce. A trocha mouka by taky nebyla od věci. Hele, jak se správně rozbíjí vejce. To bolelo. A zvládla jsem to. Ale byl perníček dobrý, musím bakovat po Samantě. Mouky není nikdy dost. To je jistě. A teď tu směs hezky rozmixuju. Tadám, a je to. Máte se na perníčky hotové. Teď ho musíme válet. Je to lepší to dělat přes speciální papír, aby se to těsto nenalepilo na váleček.
A teď můžu tvarovat perníčky. Na to si musím vzít vykrajovátka. Hotovo. Zbývá už perníčky upéct. Už budou brzy hotové. Na co budou vykrajovátka, když tu mám tak úžasnou pomůcku jako kružítko? To je tak ostré. A dá se s ním nakreslit dokonalý kruh. A pomocí pravítka se udělám dokonalý obdélníky. To je co? Je dobré ne na geometrii, ale i na vaření. A teď dám se perníčky do trouby já. Nice. Moc to pro boha děláš, chudák těsto. Kia, to máš, ha. Bravo, teda, chci říct, proč to děláš? Potřebuji z těsta udělat malé kuličky, abych pak mohla každou jinak obarvit. Ale to černé barvou se nedá vymáčknout. Pohodně, to vypadá jako krev. Jo, vypadá to tak, ale to nic není. Očistím se obličej a je to. Promiňte, udělal jsem nějak špatně. Teď musím z těch barevných kuliček udělat barevné klobásky. Spojím je do jedné velké klobásy a pak to celé stočím do spirály. Tak. Podívejte, tohle krásný hovín. Krásný perníček. Zbývá už jen posypat sladkými kuličkami a je to. A teď čup do trouby. Awesome. Mé perníčky jsou hotové. Teď můžu svůj nápad uskutečnit. Chci pro Jane udělat opravdovou perníkovou chaloupku. Jako lepidlo použiju bílý krém. Podívejte, domeček roste přímo před očima. Ale to není ještě všechno. Chystám se ozdobit barevnými bombonkami. Podívejte se na tu krásu. Teď jsem asi na řadě já. Chystám třeba dohromady i své perníky. Trochu cukrového lepidla a z mých perníků se stane opravdová raketa. Tak koukáte, co? Je to super. Oh, really? Nádhera. Mně nezbyl žádné M&M's. What? Tak se muset ozubit perníček jenom jedním. Ach jo. Jane, máme to hotové. Nastal čas vybrat vítěze. Já nevím, že nevypadá tak krásně. Hlavně ta perníková chaloupka. Myslím, že začnu s ní. Je moc dobrá, mňam. Na druhou stranu raketa není tak dobrá. Pane profesore, je to trochu spálený. Nic moc. Jsem zvědavá, co pro mě udělala Emma. Vypadá to neobvykle. Chutná to báječně. Perníček mi pomůže vybrat vítěze. A je to... Samantha. Odvedla se skvělou práci, gratuluju. Ano, děkuji Jane, jsem skvělá. Teď chci, abyste mi udělali špagety. To je hračka. Doufám, že to zvládnu. Miluju špagety. Právě jsem myslel, jak je udělat. Pomůže mi s tím matka všech věd. Chemie. Udělám si vlastní želé těstoviny. Tekuté žele natáhnu do injekce. A pak to pomocí dlouhé gumové trubičky dám do ledu. Nakonec mi z toho vznikne dlouhá želé špageta. A tohle svinstvo se nedá jíst. Je to nezdravé a bez chuti. Já začnu tím, že si uvařím zelí. Hlavně ho správně nakrájet. A můj nápad funguje. Doufám, že to fakt dá jíst. Já se s tím nebudu dělat takovou práci. Prostě zaliju obyčejné těstoviny vodou a co dám do mikrovlnky. Oni se tam udělají. A já udělám rýžové nudle. To zelím dodá pěknou fialovou barvu. Pro lepší chuť ještě musím pokapat citronovou šťávou. A tuhle chutnou pochoutku můžete ozdobit takovým rostomilým koníčkem. Jen si podívejte na tu krásu. A podívejte se na moje barevné nudle, které dělám. Je to tak zábavné, skvělé. Tadám! Moje budoucí těstoviny už jsou taky skoro hotové. Jen ještě posypu sýrem v prášku.
Oj, hepčí! Jo, sodový prášek je hnusný a nezdravý, ale je výborný. A vlastně to není všechno. Já chci taky růžové těstovinky. Hepčí! Udělám to s pomocí růžového prášku. Emo, co se ti stalo s obličejem? Už zase? To nic není, prosím tě. Hele. Jsem čistá. A koukejte, moje těstoviny mají tak krásnou barvu. Paráda. A moje želá těstoviny jsem udělal s pomocí speciálního chemického postupu. Je na čase všechny ty těstoviny ochutnat. Zajímavé, miluju želé. Ochutnám. To je takhle hodné, úžasné. Opravdu originální želé nudle. Teď ochutnám ty samantiny. Nejsou špatné. Taky miluji růžový nudle. A jak asi chutnej toho růžovoučké těstoviny od Emmy. Jsou vynikající. Ani nevím, kterému kandidátovi dát první místo. Profesor Bob udělal ty nejlepší nudle. Chutnaly mi nejvíc. Hurá! V poslední kole se chci pěkně napít. Udělejte mi koktejly. Máš tam jít? Udělám pro Jane opravdovou sodovku. Hlavně je to se sodou nepřehnat, protože pak by se moje limonáda nedala pít. Zkusím tu sodovku zalít olejovým olejem. Proč to nikdo ještě neudělal? A naposled zaliju celou směs tajnou přísadou. Tadám! První koktejl je hotový. Emma, neopovažuji se na něj šahat. Udělal jsem ho pro Jane. Já nebudu takhle experimentovat s ingrediencemi. Udělám klasický koktejl, jeho základem bude Sprite. Stačí ho otevřít. Ajaj. To všechno proto, že on nezná fyzikální zákony. Proč bych pro boha měla znát fyzikální zákony? Můj koktejl bude vynikající i bez nich. Až na to, že mi Sprite moc nezbylo, ale to nevadí. Doplním Sprite bonbony a ozdobím to šlehačkou. Bude to skvělý. Miluji šlehačku. Páni, to je úžasné. Boba, dej mi ty medvídky. Taky si mi ozdobím svůj koktejl. A nejen jimi. Podívejte, co jsem udělala. Už jste někdy viděli větší koktejl, než je tenhle? Páni, ty si šikulka. No jo, prosím vás. To já udělám ten lepší koktejl, jaký kdy Jane ochutnala. Bude v ledové kouli, kterou už mám nachystanou. Použiju injekci, abych do ní nalila kolu. Potom do sklenice naházím ledové koule a zaliju kolou. To bude paráda. A taky by to chtělo ještě trochu dýmu. Takové koktejly se podávají v těch nejlepších restauracích na světě. A můj koktejl nikdy jindy nenajdete. Podívejte, jak je skvělý. Emo, gratuluju, si vážně dobrá. Ojoj, to je hrůza. Tak tohle jsem teda nečekal. No a je to. Trvalo mi tak dlouho, než jsem to udělala. Jane, promiň, snažila jsem se. To nevadí, ochutnám ty ostatní koktejly. Co pak udělal profesor Bob? Co to je olej? Fuj, to se nedá pít. To je ohloupý vtip. Myslím, že jsme tam udělali něco dobrýho, tak se na to podíváme. Vypadá to jako obyčejná kola, ale je takhle hodná. Vítěz je jasný. Samantho, gratuluji ti k vítězství. Yes, vidíš to? Nemůžeš je porazit, Bobe. Úžasné. Páni, kolik je tady Twixů? Hodně? Vy máte štěstí, ale já mám jenom jednu čokoládovou tyčinku. Hej, buď opatrná s těmi obaly od sušenek. A ty na mě nejeď. Nebo tě teďka. Podosežu motorovkou. Ne, nemusíš, pomoc. Dobrá, klídek, není to na vás, ale na moji čokoládovou tyčinku. Vlastně 2. Zapomněla jsem, že v Texu jsou 2. Zapomněla. A nezapomněla se náhodou na to, že ta čokoláda lítá na nás všechny? Místo napomínání by se na mě mohli být rádi. Když máme jenom jeden ubohý Twix. A vy jich máte tolik. Jestli už si všechno snědla, tak je na čase, abych já začala s nimi miláčky. Nejprve se musím zbavit těch obalů. Všech obalů. A teď můžu jíst. Miluju Twixy. Jsou vždy tak vynikající. Zvlášť, když jich je tolik. Mám nápad. Proč bych je měla jíst suché? Jo, jsou dobré.
Ale může namáčet do mléka. Děláte si srandu, proč to všechno letí na mě? Nepřeháněj. Radši se podívej, jak se obyčejné mléko rychle mění na čokoládu. Něco takového se ještě v životě neviděl. Můžeš se ji pěkně najíst a zároveň to zapít. No vidím, že jsi skoro hotová. Okay. Tak teď si na to vrhnu já. Zbývá jen odfouknout ty obaly. No co? Je to cool, že jo? Ale to ještě není vše. Je čas zahájit důležitý stavební projekt. Všechny tyhle sušenky jsou velmi pevným a chutným stavebním materiálem. A Nutella vše slepí. Její chuť se skvěle doplňuje s Trixy a skvěle spojí jeden po druhém. Jdeme stavět. Pěkný. Jen se podívejte, jak mi to jde. Tohle je první čokoládová věž na světě. Ano, saháš nad mraky. Musím si na to vzít žebřík. Nevěděl jsem, že jsem tak skvělý stavitel. Chápeš, že tohle je naše šance? Jasně, že chápu. Na co čekáme? Pojďme jíst. Zvláštní, proč se tak klepe? Oh! Pomozte mi! Oj, snad tam je naživu. Jak se opovažujete? To byly moje čokoládky. Ještě jsem měl helmu. Zachránila mě. No tak co to je? Proč mám takovou smůlu? Mám jenom jedno oko. Aj, to jsem propíchla. Hahaha, ty máš fakt smůlu. Jestli se budeš smát, tak tě celýho zamažu. Vidíš, to oko je velmi lepkavé. No jaký to je, líbí se ti to? Dost. Nebudu ztrácet čas, radši se najím. Najíš? Tak já se tím udělám děsně vtipný prank. Budu potřebovat obyčejný kečup. Myslím, že se nechytá. Jučo, podívej, vypíchnul jsem si oko. Co? Oko, pravé. A dejte to ode mě pryč, okamžitě. O, co to je? Zdá se, že se dusí. Musíme ji rychle poklepat na záda. Pak bude vše OK. Jak lahodné jsou tyto čokoládové kuličky. Jedla bych je pořád. A kde se to vzalo oko? Hrůza! Zdá se, že to oko opravdu vypadá jako skutečné. Jasně, že tak vypadá. Akorát je rozdíl v tom, že tohle gumové oko je mnohem lepší. A je v něm lahodná náplň. Náplň říkáš? Tak se dívejte na mě. Teď se já vrhnu na své lahodné oči. Něco mi chybí. Další pár očí. Ne, nedotýkej se jich. Poradím si s ním bez tebe. Dej mi aspoň jedno. Vždyť jsi náš kamarád, poděl se s námi. Nemám se o co dělat. Všechno jsem snědl. Podívejte, je prázdný. Co to je? Proč tak pěkně vidím? Nemáš být tak lakomý. Jo. Děláte si srandu? Proč nám vždycky všeho tak málo? Haha, a my máme spoustu chipsů a ty ne. Jeden chipsík. A nemůžu ani zvednout, je tak malinký. Proč zalezla pod stůl? Jak jako proč? Musím to nějak sníst. Myslím, že tahle pinceta mi pomůže. A vy byste radši jedli místo toho chytání. Jasně, lehce. Rychle sním svoje balení. Jen ho otevřu? Hej, co je? Proč je ho tak těsné? Haha, Petě je slaboch jako holka. Nejsem žádná holka. A každopádně existuje lepší způsob, jak to otevřít. Vezmu si na topilku. Říkal jsem to. A abych si neušpinil ruce, ať mi ty chipsy vletí přímo do pusy. Jsou výborné. Wow! Au. Jo, nemyslela jsem se, že chlapovi může ublížit obyčejné balení chipsů. Je čas, abych si taky dala sébňamky. Jsou tak výborné. Prostě paráda. Au, to bolí. Bolí tě to, ale mě to chutná. Moc chutná. Jsem naživu. Nebo ne. Jsou výborné. Nemůžu se jich nabažit. Nemůžu se od nich otrhnout.
Jsou moc dobré. Výborné. Dávej si pozor, chce nás zabít obaly. Hej, mohl bys mi dát taky helmu. Helma ti je na nic. Měli bys mi radši všechny ty čipsy zničit. Páni, ty jsi tak skvělá. Perfektní zásah. What? Co to bylo? Pomoz se mi dostat se ven. Hey! Fuj, jenom ne brokolici. Brokolice? Ale proč máme jenom jedno semínko? Není to moc dobrý. Jasně. Stačí ho zasadit. Uvidím, co z toho vyroste. What? Přestaň kopat. Nech toho, že ta hlína letí k nám. O, neudělal jsem to schválně. Celý obličej mám od hlíny. Neurážejte se. Jenom kopám díru pro své semínko. A zatímco poroste, jeste vaši brokolici. Okay. Jo, teď ti budu muset jíst já. Ale je to jeden problém. Nesnáším brokolici. Mám pocit, jako by se mi do pusy vykadila kočka. Jo, já fakt nesnáším brokolici. Nic horšího jsem nikdy nejedl. Musím ten hnus nutně něčím zapít. O, kola, dej mi jí. Zaleju to semínko. Koukejte. Už roste. Tvoje kola pomohla mé květině vyrůst. Pomohla? Vlastně teďka budeš muset sníst, víš? A není to květina a brokolice. Jíst? Ale já jsem ji tak dlouho pěstovala. Tak dlouho. Doufám, že bude aspoň dobrá. Ne, asi nejsem moc dobrý pěstitel. Brokolice je hrozná. To se nedá. Haha, taky se zašpinila celý obličej hlínou. Netlamte se. Jučo, zůstala jsi jen ty. Já, ale je tak obrovská. Nemůžu to sníst. Mám nápad. Podívejte se na oboze, něco letí. Naivky, jen se dívejte. A já se zatím zbavím toho hnusu. Je to strašný. Tak ona se nás rozhodla podvést. Ještě, že tu mám tuhle speciální misku. To bylo bez chuti. Podívejte, všechno jsem snědla. To bylo hrozné. Teprve to bude hrozné. Tady máš to, co se vyhodila. Poděkuj mi, všechno jsem to pozbíral. Nechtěla jsem to jíst, ale očividně budu muset. Skittles, super! Ale chtěl bych jich víc. Haha, Jouče má zase nejmíň. Nejen méně, mám jenom jeden bonbon. Ale radujete se brzy. Už mám geniální plán, jak ho zvětšit. Tomu mi postačí obyčejný iPhone. Stačí to přiblížit ve foťáku. Mazec. Teď je větší a jistě ještě chutnější. Jo, to je prostě kouzelné. Taková lahoda. Jsem tak ráda. Péťo, teď ty. S radostí. Hele, teď je všechny chytím do pusy. Viděli jste to někdy? Jej, trochu se mi to nepovedlo. Trochu? Skoro nic si nechytil. Dobrá, všichni už o tebe zapomněli. Teď budu jíst já. Můžu se to vzít alespoň jeden. Žlutý. Jasně, že ne. To určitě jsou moje. Nejtěžší je, jakou barvu se vybrat. Jaké mám míst jako první? Myslím, že mi to pomůže losování. Wow! Jakou barvu se vytáhnu, tou začnu. Wow! A začnu zelenou. Wow! To je moje oblíbená barva. To mám štěstí. A teď se pustím do všech. Miluju Skittles. Já si taky vytáhnu. Co je tam? Páni, svítí. Tyjo. Podívejte se na ten mega bonbon. Je tak lahodný. Wow. A jsou v něm taky Skittles. To mám na celý život. Já chci taky. Ale loterie je pryč. Dej mi prosím. Jasně, že dám. Nastavte ruce. Já nejsem hodový. Je toho dost pro všechny. Díky, Péťo.